Ahoj, já jsem Michal z Reframe a žiju v památkové zóně v Chabařovicích. Celá oblast tady je postižená hnědouhelnou těžbou a nevypadá to tam takhle hezky jako v Litoměřicích. To mě motivovalo k tomu využít moji odbornost, abych chránil jak životní prostředí, tak kulturní dědictví. V Reframe používáme nejmodernější technologie, aby jsme zajistili energetickou soběstačnost budovám a přesto zachovali jejich historický vzhled. Naše služby ukážu na konkrétním příkladu budovy, kterou vidíte teďka na videu. Jedná se o budovu, která se právě rekonstruuje a bude z ní kulturně kreativní centrum města Litoměřice. Jelikož to bude veřejná budova, tak se tam rozhodně nebude šetřit energiema. A proto je energetická soběstačnost prioritou. Zároveň tlačí evropská legislativa všechny města k tomu, aby do roku 2030 osadili všechny veřejné budovy fotovoltaikou, pokud je to technologicky možné. A je to technologicky možné? Když se kouknete, je tady celá řada vikýřků, komínků a dalších architektonických prvků, který znesnadňují byt jenom zaměření na tož návrh optimální fotovoltaiky. K tomu jsme v památkové rezervaci a prosadit zde libovolnou změnu je poměrně náročné. Stejně tak máme v Praze 23 000 střech a jenom město Praha hodlá vydat v tomto desetiletí na dotační podporu čisté energie okolo 10 miliard. Což ušetří okolo 1 miliardy ročně. Zároveň je většina ploch v památkové rezervaci a neopamátkové zóně. Stejně jako je tomu u naší budovy kulturně kreativního centra v Litoměřicích. Naše řešení významně zjednodušuje návrh fotovoltaiky a i komunikaci s památkáři. Díky automatizaci dokážeme z pár fotek z dronu udělat detailní model budovy a zároveň navrhnout fotovoltaiku optimálně. To znamená, že na každé bytí komplexní střeše dokážeme zkrátit čas návrhu fotovoltaiky z několika hodin na pár minut. Zároveň k tomu dodáváme fotorealistické zobrazení, jak bude fotovoltaika vypadat, což je důležité pro komunikaci s památkáři. Tato vizualizace umožňuje zrychlit schvalovací proces z několika let prakticky na jedno sezení. Celý návrh se dělá online editoru, který umožňuje zobrazit detailní analýzu osvitu, která uvažuje veškeré překážky, veškeré komínky a další architektonické prvky. Zároveň uvažuje i okolní budovy a vegetaci. Dalším výstupem je ekonomická studie, která je přesnější než u konkurence, vzhledem k tomu, že vycházíme z přesného 3D modelu budovy. Pomocí simulace dokážeme navrhnout i optimální velikost baterie. A to jak pro minimalizaci přetoků, tak obchodování na spotu, kde můžeme vyrovnávat přebytky a nedostatky elektrické energie v síti. U kulturně kreativního centra v Litoměřicích jsme do týdne předali model budovy v reálném měřítku, ve kterém se dá měřit, to znamená, už nikdo nemusí líst na střechu, ověření přesnosti tohoto modelu, detailní analýzu osvitu, která uvažuje veškeré architektonické prvky a i okolní budovy, vegetaci a je dlouhodobě platná. Zároveň jsme dodali to realistické vizualizace, které prodali naše řešení památkářům a rámcovou ekonomickou studii. Vzhledem k automatizaci se z tohoto týdne v současné době dostáváme na jednotky minut. Změněné technologie vyvíjíme zhruba půl roku. V současné době začínáme spolupracovat s UCBem a EONem. A pro UJEP máme něco snímat, s Almagej, což je školící středisko fotovoltaiky. Zároveň jsme si podali žádost o technologickou inkubaci a zhruba do půl roku bychom měli mít plně automatický návrh fotovoltaiky, která bude optimální pro danou budovu. Dovolte mi v krátkosti ukázat tým, který za tímto projektem stojí. Já jsem Michal, expert na počítačové vidění s doktorátem z ČVUT. Ondra je expert na strojové učení a umělou inteligenci se zkušenostmi příklad z CERNu a Anička je expertka na počítačovou grafiku. Pokud řešíte komunikaci s památkáři například na jedné z 23 000 střech v Praze a chcete navrhnout fotovoltaiku optimálně za pár minut, tím, že budete uvažovat veškeré překážky v okolí a i možnosti přeprodeje na spotu, rádi vám s tím pomůžeme. Neváhejte se nás obrátit.